V dnešnej dobe máme na mieru už hádam všetko. Tak prečo nie aj umenie? Mladý český umelec si najprv o konkrétnom človeku zozbiera poznámky a potom tvorí. Za každým vyjde spod jeho rúk originál určený jedinej osobe. Úprimne však priznáva, že nie vždy trafí do čierneho. Já jsem chtěl vždycky pracovat s lidmi a zároveň malovat, ale dal jsem prostě jak to spojit, že bych mohl jakoby zobrazovat v těch obrazech nějaký prostě jejich osobnostní prvky a takové věci. Při tvorbě relaxuju a je to pro mě taky taková meditace a svým způsobem i já se tím jakoby léčím od nějakých nezdravých vzorců a podobně. Není to vlastně jenom o těch lidech, ale i u mě. Kdy zobral poprvý raz ceruzku do ruky a začal kreslit? Já mal od malička. Už jako dítě si kreslil? Už jako dítě, no. Objevili ten talent u vás rodiče? Ale... No, novinka. Já jsem dělal všechno možné, jako od malička jsem si kreslil komiksy, pak jsem maloval dinosaury a takové věci, protože mě to fascinovalo, spíš taková ta příroda a mystika a takové záhadné věci nebo nějaký superhrdinové a podobně. No až prostě nějak na té střední škole, a tam jsem trošku dospěl, tak jsem začal dělat abstraktnější tvorbu a vlastně pak mě začal fascinovat ten surrealismus jako nástroj k tomu zobrazit těm lidem metaforicky a symbolicky těch osobnostní předpoklady. Tomu nestačilo, začal maľovať takzvané obrazy na mieru. Dříve jsem to dělal jenom intuitivně, že vlastně moje první obrazy na mieru byly takový, že jsem maloval jeden, který znám osobně, takže jsem u nich něco věděl. Byli jsme v nějakým přátelským vztahu a podobně, takže jsem se vlastně na ně jakoby nějak nacítil a vytvořil jsem jim prostě obraz na mieru. Když jsem to pak začal dělat profesně a začal se tím živit, tak jsem tam jakoby neměl čas na tu komunikaci s tím člověkem a více ho poznat, takže jsem začal používat ten systém Human Design, což je vlastně systém, který vlastně propojuje astrologii, genetiku a tady tyhle věci. Vlastně dá se zjistit o člověku spousta věcí díky tomu datu narození, času, místa, podobně jako v astrologii. Obraz na míru je vlastně metaforický a symbolický znázornění, jaký talenty, dary, případně omezení, jak ten člověk funguje. Prostě jeho osobnost. Lidi, kterým se namaloval v obrazy, tak jsou vždycky fascinovaní, když ten obraz potom mají doma. A poznávají se v něm samozřejmě. Ako vzniká obraz na míru? Ten obraz na míru vzniká tak, že mi člověk poskytne svoji fotografii, i když to není to zapotřebí, ale se potřebuje na toho člověka nějakým způsobem naladit. Potom vlastně ten datum narození, místo a čas a vlastně podle toho mu udělám ten rozbor. Vypíšu si to takhle na papír v poznámkách. Potom na základě těch poznámek vytvořím takovýto návrh třeba, kde vlastně vyjádřím ty jeho talenty, dary a další věci, které toho člověka vyjadřují. No a vlastně na základě toho návrhu a schválení vytvořím potom takovýto obraz. Některý lidé veria, že jim obraz dokáže pomoct urobiť životné rozhodnutie. Paní je takový učitý, proto tady vlastně stojí ta žena s těma rukama rozpoženýma, jako takový vůdce, je oblečená v takovým manažerském oblečení, jak kdyby. To se mi vlastně někdo poručoval, že by mohla dělat manažerku, anebo že by taky mohla dělat umělkyně, protože tam má jakoby v sobě skrytýho umělce. Povezme, že zjistíte, že jsem tvrdohlava, tak jako byste vyjadřili právě tuto vlastnost? No nějaký tvrdohlavý zvířátka třeba. A které je také tvrdohlavé? Vlastně de facto všechny peškový ty šelmy. Ty obrazy vlastně barevně řeším podle toho, jaký má ten člověk astrologický znamení. Já jsem znamení býk, tak které jsou možná pro mě také typické? Tak u znamení býka třeba k dodání sily bych použil odstíny zelené, jo, k dodání klidu třeba odstíny modré, hlavně taková ta indigově modrá, ta tmavá, jo, a k pocitu ochrany třeba ta černá, bílá. Stalo se mu, že by se někomu jeho obrazy nepáčili? Ano, občas se stává, ale já to mám vlastně ušetřený takhle, že vlastně ten návrh vlastně mi ten člověk musí schválit nejprve. No, ale většinou je to kvůli jiným důvodům, než by se mi to nelíbilo. Všetko, co Lukáš tvorí, vzniká v jedné izbe. No, to bylo jako ateliér, zároveň tady bydlím, no, vypadá to jako maličký, ale cítím se tu dobře a hlavně ten výhled mě strašně inspiruje. Že pěknější výhled jsem v Praze neviděl a nejde o to, jak je velká prostě místnost, ale vždycky mi šlo o ten výhled, abych měl prostě inspiraci.